Tak, dokážeme si společně ještě dva příklady. Zadání toho prvního je, že máme dokázat, že pro každé přirozené číslo n platí, že 2 dělí výraz n na třetí plus 7n. Říkali jsme si, že vždycky je první lepší ten výraz nějak rozložit, ať vlastně, když budeme dosazovat za n, tak ať nemusíme dosazovat do tak složitého výrazu a nemusíme to n umocnit na třetí. Takže já zrovna napíšu za n na třetí plus 7n rovná se a vytknu n, takže to vyjde n krát n na druhou plus 7. Jednodušší už to nebude. A teď co s tím? Máme to dokázat úplně pro každé n. Tak, já jsem říkal, že první je dobré si zkusit dosadit libovolné n, třeba jedničku, jestli to vůbec vyjde. Takže když za n dosadím jedničku, tak to bude 1 třetí, to je 1, plus 7 krát 1, to je 7. 1 a 7 je 8 a osmička je dělitelná 2. Pokud bych si chtěl dosadit třeba dvojku, 2 na třetí je 8, plus 7 krát 2 je 16, 8 a 16 je 24 a to je dělitelné 2. Takže to také vychází. Takže je taková naděje, že by to mohlo vycházet pro všechna čísla, ale bohužel nekonečně mnoho čísel si nemůžeme dosadit, tak musíme najít nějaký jiný způsob. Schválně jsem to první dosazování nepsal, abyste nebyli popletení, protože jsem říkal, že to nemusíte dělat. Mně stačí vlastně, když to budete dokazovat tím způsobem, který jsme se učili v hodině. My jsme si všechna ta přirozená čísla rozdělili do takových dvou skupin. Ta první skupina byla vlastně ta čísla, která jsou dělitelná dvěma bez zbytku, jsou to vlastně násobky dvojky. To si zapíšeme tak. n1, to je nějaký druh čísel, se rovná 2k. A opravdu, kdybychom za káčko dosadili libovolné přirozené číslo, to si ještě musím napsat, že k je přirozené číslo a můžeme k tomu vzít ještě i nulu, přestože tady tu nulu úplně nepotřebujeme, stačí nám to dosazovat pro přirozená čísla, tak si ji tam můžeme napsat, ať vlastně to máme všude stejně. Tak kdybychom za káčko vzali třeba jedničku, tak fakt 2 krát 1 je 2. Takže to je vlastně číslo 2. Kdyby dvojku, 2 krát 2 je 4. To je číslo 4. Kdyby trojku, 2 krát 3 je 6, takže to je 6. Takže vlastně ten symbol 2k nám reprezentuje všechny násobky dvojky. A my si to 2k dosadíme za n. Takže sem a sem. Takže já dosazuju. Píšu 2k krát. Já teď tu kulatou závorku změním na hranatou, protože to 2k já dám na druhou a to dám do kulaté závorky, protože to je to celé na druhou. Plus 7. Hranatou závorku uzavřu. A v tomto kroku já už jsem skončil. Protože já tady vidím dvojku. Ta dvojka mě značí, že ten výraz 2k krát a ještě to v té hranaté závorce je rozhodně násobkem dvojky. A když je to násobek dvojky, tak vlastně ten výraz je zároveň dělitelný 2, protože každý násobek dvojky je dělitelný 2. Takže toto už vlastně zakončím takovou 5. Máme to dokázané pro všechny násobky dvojky. Teď si zkusíme dosadit ještě ta další vlastně čísla. A to budou ta čísla, která po vydělení dvojkou nám dávají zbytek 1. To zapíšeme tak. n2 se rovná 2k plus 1. Mohli bychom také říct lichá čísla. A za káčko v tomto případě zase dosadíme všechna čísla a i s tou nulou. Tu nulu tady už nutně potřebujeme. Když dosadíme nulu, 2 krát 0 je 0, plus 1 je 1. Když dosadíme jedničku, 2 krát 1 je 2, plus 1 je 3. Kdybychom dosadili dvojku, 2 krát 2 je 4, plus 1 je 5 a tak dále. Takže opravdu vidíme, že to jsou lichá čísla. To jsem vám jenom chtěl napsat prostě nad to, aby jsme viděli, co je to tady vlastně konkrétně za čísla. A my si teď to 2k plus 1 dosadíme za n do toho zadání. Tak, dosadíme teda 2k plus 1 za to první n, automaticky píšu do závorky, protože je to jeden celý výraz a tím výrazem já násobím hranatou závorku zase místo kulaté a dávám 2k plus 1 na druhou. To už jsem teda dosadil za to n, dávám to celé na druhou a ještě dopíšu plus 7. A zase ukončím hranatou závorku místo té původní kulaté. Tady to ještě není taková sranda, nevidím to zrovna. Cílem je tam zase nějak vytknout dvojku
aby viděl, že celý ten výraz je násobkem dvojky a tím pádem je ten výraz dělitelný 2. Takže jedeme dál, budeme to muset ještě nějak upravit. Já tu první závorku kulatou nechám tak a tu hranatou, nebo vlastně ty výrazy v té hranaté závorce zkusím vypočítat, nějak prostě upravit. Takže je to 2k plus 1 na druhou, umocním podle vzorce a plus b to celé na druhou. Vyjde to 4k na druhou plus 4k plus 1 plus 7. Hranatou uzavřu, teď budu psat dole. 2k plus 1 opíšu. Krát, toto si taky ještě opíšu a zrovna sečtu 1 a 7. Takže to je 4k na druhou plus 4k plus 8. Tak a zrovna si všimnu, že z té druhé závorky jde vytknout 2. Respektive tam by klidně šla vytknout 4, já si vytknu 2, ale to mám úplně stejně jak v tom vlastně v té předchozí části řešení. Takže vlastně opíšu 2k plus 1, tady si vytknu 2, kdybyste vytkli 4 nevadí, domluvali jsme se, že to nám stačí, ale já vytknu 2, ať to máme tak jak předtím. Už jsem tam dal teda kulatou závorku místo hranaté, já tam možná ještě tu hranatou nechám. A zase vidím tady volnou 2. To vlastně, že je to násobek 2, nám značí také, že ten výraz je dělitelný 2. A opravdu jsem teda tím pádem dokázal, dám tam třeba modrou 5, že i když dosadíme libovolné liché číslo, vlastně nějaké číslo tvaru 2k plus 1, tak potom vlastně nám ten výraz vychází dělitelný 2, kvůli tomu, že nám tady vlastně vyšla v tom součinu ta 2 a to nám značí, že je to násobek 2. Tak a tím je vlastně ten příklad vyřešený, jo? Máme to dokázané, ty 5 mi tam stačí, nemusíme tam psat žádné slovní vlastně, nějaké hodnocení toho příkladu, slovní komentář, to vám prostě, nebo tím, už vám věřím, že jste to prostě vyřešili a že tomu rozumíte, že tam tu 2 vidíte a dokázali byste to odůvodnit slovně tak nějak jak já. Tak a vyzkoušíme si ještě druhý příklad, který mám nachystaný tady. A to je vlastně na to dělení 3. Takže máme dokázat, že pro každé přirozené číslo n platí, že 3 dělí výraz n na třetí plus 2n. Tak a obdobně. Předtím jsme si vždycky chystali n se rovná, nebo když to vlastně bylo dělitelné 2, n se rovná 2k a n se rovná 2k plus 1. Tak tady si napíšeme, že první n, tak zase napíšu n1 se rovná 3k, protože ověřuji dělitelnost s 3. n2 se bude rovnat 3k plus 1. Vlastně toto jsou ta čísla, která po vydělení 3 mě dávají zbytek 1, a předtím to byla čísla, která po vydělení 3 mě dávají zbytek 0, neboli násobky 3, a n3 bude 3k plus 2. To jsou ta čísla, která po vydělení 3 mě dají zbytek 2. Zase napíšu k náleží n0, k náleží n0, k náleží n0. Zase v případě vlastně toho n1 se rovná 3k bychom tam to 0 ani nepotřebovali, protože my to máme dokazovat akorát pro přirozená čísla, ne pro 0. A kdybychom za káčko dosadili 3x0, tak to je 0. By se nám vlastně to n vyšla 0, ale teď to nebudeme asi řešit, tak to prostě dokážeme navíc pro 0. Tak a zase udělám to stejně jako předtím. Tak první to 3k dosadím za n. Vyjde mě. A pardon, já jsem ještě zapomněl upravit ten výraz, tak já se ho ještě upravím, abych to měl jednodušší, aby se nemusel umocňovat na třetí. A bude to n krát n na druhou plus 2. A já to raději dosadím až do toho upraveného výrazu za n sem a sem, protože sami vlastně vidíte, že opravdu za n, když vlastně to umocňuji na druhou, se mě bude dosazovat mnohem líp než za n, když to budu umocňovat na třetí. To byste vlastně museli umocňovat na druhou a potom ještě po druhé roznásobovat, což je nepříjemné, protože vzoreček na umocňování vlastně na třetí ještě neumíme, budeme umět. No nic, takže já to teda dosazuju, takže za n dosadím
3k krát, tady bude hranatá závorka a místo toho druhého n dosadím zase 3k, bude to na druhou, plus 2. Zase jsem vlastně tu kulatou závorku vyměnil za tu hranatou. A já vidím, že tady je 3. To mě stačí. Opravdu, když vlastně je tam ta 3, tak to nám značí, že celý ten výraz je násobkem 3 a tím pádem je zároveň dělitelný 3, protože jakýkoliv libovolný násobek 3 je dělitelný 3. Takže to je v pohodě. V dalším kroku za toto n dosadím 3k plus 1. Tak za n teda a dám to zrovna do závorky, dosadím 3k plus 1. Tady už ta závorka musí být. Předtím, kdyby jsem tu závorku vymazal, tak se mi nestane vůbec nic, tam ta závorka nemusí být. Ale kdyby jsem mu tam dal, tak neudělám chybu. Tak a vracím se sem, 3k plus 1 krát hranatá závorka. Teď mám dát n na druhou, takže to bude 3k plus 1 na druhou plus 2. A zase si s tím musím trošku pohrát, trošku upravit ten výraz, protože tam nikde tu 3 vytklou nevidím. Takže to mě vychází 3k plus 1 krát hranatá závorka 3k plus 1, to celé na druhou, umocním podle vzorce a plus b, to celé na druhou a vyjde mě 9k na druhou plus 6k plus 1 plus 2. Abych to celé nemusel opisovat, 1 plus 2 je 3. A už pěkně vidím, jestli z té hranaté závorky můžu vytknout 3. A vyjde mě teda 3k plus 1, to píšu, krát 3, krát hranatá závorka. A když vytýkám 3 z té hranaté závorky, tak mě tam zbyde 3k na druhou, plus 2k plus 1. Tak, tato 3 mě značí, že celý ten výraz je násobkem 3, tím pádem zároveň musí být dělitelný 3. Mám dokázané 5. Vezmu si nějakou jinou barvičku, třeba takovou zelenou, nebo tu zelenou. A zase já si potrhnu 3k plus 2 a to dosadím za to n, až vlastně v tom vytknutém výrazu. A obdobně potřebuji nějak vytknout 3. Takže dosadím za n 3k plus 2. To je teda 3k plus 2. Krát místo kulaté píšu hranatou. 3k plus 2 na druhou. Pokud by někdo chtěl umocňovat z paměti, zrovna může, ale možná je to lepší si napsat. Tak, já budu pokračovat dál. 3k plus 2. Tady máme zase vzoreček a plus b, to celé na druhou, takže nezapomenu hlavně prostřední člen, to se dělá tam největší chyba. Takže 9k na druhou plus 2 krát 3k je 6k, krát 2 je 12k, plus 4, protože 2 na druhou je 4, plus další čtvrka. Tak a teď 4 a 4, pardon, jo, další 2, to mě nevycházelo. Já jsem potřeboval obsat tu poslední 2, jakože tady tuto, takže tu píšu sem, to jsem tam udělal numerickou chybu, nebo numerickou ani ne, spíš jsem se prostě přehlédl. Tak já si to budu muset posunout dolů. Tak. Nebo ještě trošku vrch. Tak, aby jsme viděli i to zadání, protože to už se mi tam vejde. Tak, já budu pokračovat v dalším řádku, takže 3k plus 2 opíšu. Já zkusím vytknout z té hranaté závorky 3, vidím, že to půjde, protože 4 a 2 je 6. A teda píšu krát 3, krát hranatá závorka a v té závorce, když vytknu 3, mě zbyde 3k na druhou plus 4k plus a to je vlastně 2, protože 3 x 2 je 6. Zase vidím, že je vytklá 3, je to v cajku. Dělám si tam 5, protože vidím, že ten výraz je násobkem 3, tím pádem je ten vlastně výraz, když dosadím
3k plus 2, nebo když dosadím vlastně libovolné číslo, které podělení 3 mě dá zbytek 2, tak potom vlastně je ten výraz dělitelný 3, co jsem přesně chtěl dokázat. Takže opravdu pro všechny násobky trojky, pro všechna čísla, která po vydělení 3 mě dají zbytek 1 a pro každá čísla, která po vydělení 3 mě dají zbytek 2, mám vlastně dokázáno, že je ten výraz dělitelný 3, jsem přesně chtěl, tím pádem mám to vlastně dokázané opravdu pro každé přirozené číslo a tím já ten příklad uzavírám. Stačí mi to vždycky akorát takto zapsané, nic víc, nic míň tam nemusíte psat. Ještě mě napadá, možná by to bylo takové přehlednější, si tady udělat ty puntíky, jakože je to první, druhá, třetí část řešení. Úplně stejně, vlastně si to můžu opuntíkovat i tady. Tady už se v tom orientuje trošku líp, protože tam mám vlastně jenom 2 části řešení. Ale jinak bych jsem to neviděl žádný zádrhel, prostě akorát počítání s nějakými vlastně neznámými výrazy a nějaká pak jejich úprava pomocí vzorců. Takže to je tak všechno, tím bych jsem asi ukončil ty 2 příklady.